Víš čo, když jsem chválil Pána, tak Duch Svatý mi něco ukázal a je to hodně zpátky, asi nevím kolik, asi 6-7 rokov. A dovol mi, aby v krátkosti jsem povedal jenom toto svědectvo. Víš, kúpil jsem si, nesom na zlato, ani nenosím zlato, ale kúpil jsem si náramok. Viděl jsem pěkný náramok, zlatý náramok. Tak jsem si ho kúpil. Líbil sa mi, páčil sa mi. A keď jsem si ho kúpil, tak jsem přišel do církve a keď jsem chválil Pána a najednou ten náramok krásně vyžaroval. A najednou Duch Svatý mi hovorí, požehnej to. A říkám, teraz jsem si to kúpil. Mám to někomu dať? A znovu Duch Svatý, požehnej to tomu bratovi. A říkám, Pane, si to ty? A víš čo? A já už jsem připravený, že už to sundávám a jdem to požehnat tomu bratovi. A ten bratr mi poklepal na ramena, zádu za mnou byl a on hovoril, požádal ma, můžeš být tak hodný, dát mi ten náramek? No okamžitě jsem ho sundával rychlo a dávám mu to náramek. A keď jsem mu dal ten náramek, tak jsem plakal vděčnosti, že jsem to mohl dát. V poslušnosti. A keď on šel ten brat dozadu, tak on plakal, že ho Boh počul a že ho poctil. A Duch Svatý mi povedal, vrať mu ten náramek, já jsem ho chtěl jenom vyskúšať. A on přišel za mnou za 10-15 minut a ten brat rozpráva. Duch Svatý mi povedal, že ti ho mám vrátiť, ale už mi nepovedal, že ma chtěl Pán vyskúšať. Jenom, že mi to má vrátiť. A já se teraz dneska spýtam, čo si ochotný priniesť to nejtenejší Pánu? Čo si ochotný dať? Čo si ochotný dať Bohu? Vieš čo? To, čo príjmaš od Pána, to aj taky dáš. Nič iného nedáš, jenom to, čo príjmeš od Pána. To je milosť Božia ľudí. A vieš čo? My potrebujeme prinášať to najcenejší. Nekulhavé, nechromé, čo mi zbyde, ale to najcennější, protože on je najcennější. Už je čas, církev, aby jsme mu dávali to najcennější. Ne zbytky, nekulhavé, ale to najcennější, neboť on je hoden. Hoden je náš král, hoden je náš Pán.